Tak se ukaž. Já bych asi nedokázal utéct tanku. To asi ne. Co nějakou podporu třeba? Hip, hip. Nebo já nevím. Šupi to presto. No vidíš. Škulka. Já jdu za tebou. Pak udělám fotku. Fuj. Už jsem tady. Já tady. Ty tady půl hodiny. To má jdem jenom. Co děláš? No moc tam nechoď ke kraji. Aby to skočit. Ne, skákej. Žádné Já skákání. kdybych se chytil takové tyče, co směřuje dolů. Ne, Šimone. No, se dám. Ale na ty plavy právě. Aha, to jsou šupy. Nazdar. Tak tady nahoru. Čau. No nic. Tak běž dolů.